teda ahoj. Vítám vás u našeho nového, teda začínáme teďka natáčet videa ze hry League of Legends a náš kanál se jmenuje LOL for Troll. Hraje tady se mnou ještě ten Nautilus, ten se jmenuje Undead for Ozzy a ten taky natáčí. Já hraju teďka za Ryze, jmenuji se No Time a budu ten, který to bude okecávat. Pak tu máme ještě Heimerdingera, ten se jmenuje Bank 555 a to je taky náš kamarád. A doufám, že se vám to bude líbit, ale zatím jsme takový noobové, dalo by se říct. Ještě nikdo z nás není 30, nikdo nemá runy, nic. Jsem 24, tady kámoš je 22, pokud se nepletu, a pak tady máme kolikátku, tedy 17. 17. Hrajem proti Skarnerovi, Viktorovi, Mastrimu, Kataríně, Kokmautovi. A víš, že to každý může vidět, když se na to kouká. Já vím, ale jako proč to nebo kecat. Samozřejmě nemáme co říkat, no tak. Ať mluví. Katarína má hezkou koženou puntičku. No ty vole, to dopadne teda. Ale on je Taky rajzce. takový úchylk. Tak v tuhle chvíli si na nás přestali koukat. Asi tak. No, já mám tak trochu dřevěný počítač, takže mi to trvá trochu díl, než se mi to načte. Tyjo, víte, co ten Viktor může dělat tou třetí rukou? Počítač to vykamení. Ty do prdele už jako. Viktor má výhodu. Protože Má 3 ruce, no, může nás vlátit může lepší. mít zaměstnaný obě ruce a dokonce má ještě třetí, aby mohl zaměstnávat svoji 4. ruku, no jasný. práci. Ano, přesně to jsem chtěla říct. No. Ne, třetinu. Já budu s Nautilusem top. Heimerdinger nebo Timo, nevím, a sakra vypad Skype, proč tedy? Co? Jo, dobrý, vypadlo zase jenom Vítěvi, jsme v pohodě. Heimerdinger, náš Bank 55, Bank prostě, nebo Timo pravděpodobně půjdou mid. Talon půjde dolů. Hej, ale dělej. Co tam děláš? Já nevím, mně se to ještě neobjevilo, takže já tancuju. Aha. Jo, já už jsem točil mimo základnu. Welcome to Summoner's Já vím. Rift. Co už to máš? Říkám, tancuju, otazník, Ne. musíš se na mě kouknout. Ne, jenom se hejpeš jak dement. Houpeš jak dement, ne hejpeš. Ne, zasekl se mi to, brož. Jo, teď už tancuješ. Co, jsi šťastný? Já jsem úžasný. Já to vím, díky. Jo, dobře, už tady jsem taky. A ne, je to tady, je tu Skarner. Vezmu si overload, jak to Je tu Skarner a ten Viktor. A už mi dali damage. Už tady, už seš? Lag. A už si to aspoň naběhlo. Teď se mi to úplně masivně laglo. To je teda úžasný. Teď jsem měl ping, že mi to pinglo Ale přes víš, už se půlku spawnuli obrazovky. minioni. Jo, já jdu s minionama. Haha, tohle nikdo neumí. Až zas. Ten Nautilus je strašně trollovací postava. Já zkusím mezi tím zase zavolat Víťovi. To je grafika tohleto. Že jo. Jenže kdybych měl V lepší divným grafiku, světě. tak no, tak je to fajzlu. To bude příšerně stěkat. Hej, kde seš? Jo, ten je tam, Ne, ne? nic. A ten druhý troll je v Já křoví. jsem u věže, počkej, já už jsem zpátky, jsem zpátky. Jo, tak jdem, pojď. Jo, už jdu. Jo, jsou tam oba. A teďka na to kašli, já ještě nemám Run Prison. Aha, co jsi dal? Overload. A to je co? Prostě vystřelím takovou silnou červenou kouli. On je na špatný pozici.
To Viktor, to je postava, která mě příšerně štve. Bo. Už utíkaj. Hej, dobře, týmo. Ten Viktor je idiot. Ten to docela brutálně schytal teď, no. A sakra. Aha, tak jsi mrtvej, co? An ally has been slain. Já jsem to taky schytal, že jo? No. Sakra, mě se to laglo. Sakra. Do zadku. Idiot, mě myslí, že jsem noob. Ne, gankníte ho. Bouchej do něj. Dělejte jde, běž do něj. Chyť ho kotvou. Já nemám kotvu. Sakra. Shit. Tyjo, pěkně to noubíme. Já jsem to teda teďka na začátku pěkně podělal. Sakra, pojď. Ally has been slain. Hej, já jdu asi recall, protože jako to nemá smysl. Jo, běž zpátky, protože ten Viktor by tě mohl sundat. Ty vole, tak teď nám to teda ale těžce nejde. An enemy has been slain. Jo, pěkně jsme to podělali. Hej, ono se to pořád natáčí. Už máš Hodun Prison? Teď dám Viktorovi spell combo. Už máš Hodun Prison, jo? Jo, Aspoň, že tak. já ho vždycky beru na druhým levelu. Jo. Aha, je tak to, no. Tak, máme problém, no. Ty vole, hej, dobře. Nikdo mě nedostane. Skarner, ten je proti mě teda pěkně blbej. Vůbec mě tam nenechají trochu farmit. Teda vyfasovali proti mě pěkně dobrý tým a proti mě. An enemy has been slain. You have slain an Tak jsem enemy. aspoň sundal, no. Umřel, neumřel, dobrý. Já jsem živej, no. On už ne. Vedle. Budeme se střídat v kupování wardů. Jo, mám sem dát do křoví, nebo kam mám dát? Ne, nedávej ho nikam. Budeme ho dávat jenom vždycky tam dolů, jak mám teďka já ward. Jo, on tam je Ward, Has aha. been slain. Tak až ten zmizí, to bude za 100 vteřin. Ne, ty jo. No, skvělý, jsem bez many. Použil kombo a nic. No právě. No, a on ale už dorazí Viktor každou chvíli. Já už je tady. tu. Ty už má docela dobrou obnovu many, co? Hej, co to má za fail? Aha, jo, to má tu blbost. Má tu svoji hůlku. Sakra! Tedy schováme se do křoví. Hej, bacha, jde tam, co? Jo. A pojď do něj, pojď. Do koho? Já zase nemám manu. Ne, mě volá Vítě. Počkej. No jo, už to přestal volat, dobrý. Jo, mám teďka pěkně malý damage zatím.
Takže asi jako první si koupím Frozen Heart. Ne, já budu muset koupit něco na obnovu many, jako. Já už mám 6. level. Ne, já si vlastně jako první koupím slzičku. Jo, no, právě já taky. Už toto? Jo, já už to sem dám, jo. Jo, hoď to tam. A zranil jsem jejich turet. Dobře, Kubo. Vedle. Shit. Já neměl manu. Já jsem ho chtěl ignitenout, jenomže jsem musel obíhat miniony. Já jdu recall, jo. Nebo ještě ne, ještě vydělám ti 900, nebo kolik to potřebuji. 900. No, nebo potřebuji ještě asi 100. An ally has been slain. Protože já to proti tomu Skarnerovi sám neudržím. Nemám manu, já jsem bez many úplně na nic. Tedy! Co? Aha. Pomoc! An ally has been slain. Hej, počkat, jako proč to psal všem, tyjo? Ten Viktor. On napsal všem, ať Katarína přestane feedovat. A nevím. A teď vlastně tam pěkně nechal umřít. An enemy has been slain. To šitu. Kdybys mi hnedka od začátku, jak bychom mohli zabít. Tak já jsem nevěděl, že máš tak málo životů, to se ráč jako fakt. Oh, shit. Myslím, že jsi umřel. Pěkně to sere. Asi tak. Nesnáším ten jeho death rate, jo, to mě tak sere. Že nesnáším ten jeho death rate, že mě úplně příšerně sere, ten jeho death rate. Jo, tenhle. Pojď. Hej bacha, je tam ten Skarner dole. Já vím, on si myslí, že ho nevidím. Tak ne. Co budem, že on by mě teďka s těma životama, který má, asi dokázal zabít. No ale ty jeho taky ne. Nebo ty jeho ne, co? No já před ním utíkám. Killing spree. Hej, ono mě to stunulo. Ono to umí stunout, jo. No ono jakoby když, jakoby ono se to stakuje ono se to zpomalení stakuje. A když se jakoby 3krát stakne. Když se 3krát stakne, tak jakoby to máš. Je to prostě stupné. Pojďte, jde. Dobře. Ale už nám došel sideward. Jo, máš sideward? Nemáš, jo. Ne, já pak pro něj zajít, dobře. Teďka až odsaď odejdem, tak já se recallnu. On se nás snaží zabít. Au, shit, jsem mrtvej. Co to je, to nejde zabít. Jdou po mně minioni. Tak takovýma životama bych se opravdu bál, ale no. To nejde zabít. Tak to si musíme dávat velký pozor. Hej, všichni z našeho týmu mají Flash a Ignite. No, Has been slain. i ve stejném Jo, no. pořadí. Teď jsem šťouknul do mikrofonu, slyšel jsi něco? Dobrý. Ne, Já jsem do toho mikrofonu mám šťouknul. sideward. Tak jestli nic nebylo slyšet náhodou. Já jsem si měl vzít boty, já jsem